Meky na veky. Tento odkaz, který vznikl po jeho odchodu, žije dál. A dnes platí dvojnásob. Protože právě podruhé se konal vzpomínkový koncert na tohoto oblíbeného velikána v sále Lucerna Music Baru. Sále, který byl pro Mekyho a Kateřinu zásadní. Tady jsme se seznámili, tady jsme bydleli 10 let, tady Meky vyprodával velký sál, takže jsem se rozhodla, že tady uděláme takovej komornější vzpomínkový koncert. Během večera se na pódiu vystřídalo mnoho hvězd, které ke svému idolu vzhlížely, stejně jako fanoušci. A když své pěvecké výkony zvládli na jedničku, uznali, že Mekyho písničky jsou, jak bych to jen řekl, hodně těžké. Jsou mimořádně těžké. A tam nejde jenom o ten rozsah, že Meky prostě byl nahoře posazený hlas a měl ty vejšky nádherný, ale jde o to, že on byl jako mistr frázování. Musím se přiznat, že to byla fuška, ale na druhou stranu obrovská podsta. A pro mě Meky taky znamená garanta kvality, který podle mě ten československý pop posouval někam, kde se mi to moc líbilo. Katka přišla před tím koncertem a říká, že sám Meky, když to měl zpívat, tak říkal, já to nechci zpívat, sám Meky to říkal, já to neudechám, já to nechci hrát. Tak my jsme si dodali o půl to níž, stejně to bylo hrozně vysoko, ale jako vlastně mi to docela sedí. Ale žádné slzy nečekejte, možná dojetí se zrození nových potomků Mekyho odkazu, exkluzivního vinylového setu. Loni vyšla krabice Mekyho prvních 7 alb na vinylech a tohle jsou zbývajících 10. Takže vlastně kdo má tyhle dvě krabice, jedna je bílá a tahle je černá, tak má všechno. A knihy Catherine, Můj život s Mekym. Není to ani můj životopis, ani Mekyho. Je tam spousta fotek rodinných, které nikde nebyly, a i spousta věcí takových z kuchyně, bych řekla. Takže doufám, že to bude lidi zajímat. Knihu pokřtila zpěvačka Leny, o kterou se teď Kateřina stará jako manažerka. Mekyho strašně ctím a vážím si na něm, že byl hrozně pokrokovej a takovej nezahořklý umělec, že měl rád mladý lidi, že měl prostě podporoval mladý talenty. To si myslím, že se mnou má co bude souhlasit. Během večera nebylo o překvapení nouze. Zaspívala kapela Slza, zpívák Rob Kess, který se svými Beatles songy celý večer podtrhl, a přišli i 4 tenoři. Pro mě byli 2 největší zpěváci, a to byl Karel Gott a Meky Žbirka. Vždycky a vždycky budou. Vyrůstali jsme s ním, byl součástí našeho bytí studentského, takže já jsem se s ním osobně znal. On nás měl velice moc rád a vždycky nám říkal, chalani z Karlštejna. Jaký je to být v zajetí, čeho bolí, dobře bolí? Já to neberu jako být v zajetí. Jsem si řekla, že se stanu legendou jednoho songu, což se mi splnilo, a mě to vlastně, mě to přijde jako dobrý. Stalo se třeba něco, že jsi objevila v baráku, co tě v hlavě probudilo myšlenku, to jsem o Mekym nevěděla. Nějakou věc, nějaký zapomenutý dopis, nebo nějakou relikví. Vysvědčení, jo, k základky. No, to dej, co měl. Nebudu říkat, já jsem řekla, že ho nezradím. Bojko schování. Jo, méně kvalitetné to bylo. Tak všem k narozeninám, Meky.